Jaká byla snídaně? Skvělá. Výborná. Jako vždycky. Ranní káva je nejlepší. Tak ještě jste neližovali, už jste pěkně uhoněný, co? Ne, to je K.O. To je mokrý záda. Tak pojete na běžky, jo? Půjdu, no, budu to vyzkoušet. Jdeme odpoledne po obědě, až bude svítit sluníčko a bude azuro krásně zítra. Ráno přišlo bez lapo. Štěpánku doma, veď? Vanilkovou zmrzlinu. No, nevadí vám to. Ne, jim vůbec ne. Ne, já jo. Tam tak se hlásí. Teda je to naše manáry, ne? Data to stojí, potom stojí. A čas. Romane, tak jaká byla snídanička? Jestli můžu povědět, vynikající, vynikající. Ještě neskončil. A tak, takhle se to má udejít. Bůhkový koláč. Dobré ráno. A jaká byla snídaně? Snídaně byla vynikající. Žena se tady trošičku usmívá. Možná, že je spokojená třeba se snídaní. Velmi spokojená, ano. Velmi spokojená. Bohatá snídaně. Jaká byla snídaně? Byla dobroučka. Dobroučka. Dobroučka byla snídaně, no. Tak to je skvělý. Rafovi tady snívají úplně dohromady, ruku v ruce. Z jednoho talíře. I po tolika letech. A k snídaní já jsem koukal, že jste si dělali nějak málo, ne? Nám to stačí. My to držíme večeří. Tak, správně. Že to není ten hlavní šašek. A jaká byla snídaně? Skvělá. Výborná. Jako vždycky. Ranní káva je nejlepší. No, Danko, aby si se nepřeje. No, k snídaní stačí tady to.